Ty máš vosí hnízdo. A jo? Babi, tak jim přidej med. Ale jak to vyberou úplně do mrtě na tom tápku? Jdi pryč. Ten tápek bude. Jdi pryč. Ten tápek bude čistší, než když on umyl. Jo. A proč? Babi, proč? Hele, babi, taky mi tam přidej med. Jdi pryč. Jdi pryč. Pojď sem, Martine, pojď sem.